ahoj, zdravím z Pakistánu do Čech, zdravím ze základního tábora pod Gašerbrudem 1. Technického a membránového oblečení je v dnešní době mnoho. A já jako profesionál jsem osobně vyzkoušel dost materiálu a značek, samozřejmě včetně produktů Gore-Tex, jednoho z největších lídrů v tomto oboru. Shodou okolností jsem se před expedicí dostal k materiálům od českého výrobce Nanomembrane a nechal si z tohoto materiálu ušít na míru vrchní bundu do těch nejtvrdších možných podmínek. Při nošení jsem si na vlastní kůži potvrdil, že membrána z nanovlákna je opravdu výjimečná v odvodu potu. Materiál vykazoval výbornou voděodolnost, prodyšnost i skladnost a odolnost vůči mechanickému poškození. Třikrát hurá a teď co nejrychleji dolů. Dneska jsme se stoupili z vrcholu a je na nás, doufám, vidět, že pokus byl úspěšný.